Ve čtvrtek 20. června se konala slavnostní vernisáž výstavy obrazů malířů Vysočiny ve Rváčově. Zahájil je starosta obce Vysočina Tomáš Dubský ve velkém sále hostince, kde přivítal autory i návštěvníky a přečetl zdravici senátora Jana Tecla, který nad letošním ročníkem výstavy převzal záštitu. Senátor Jan Tecel navštívil Rváčov 10. června a se starostou Tomášem Dubským diskutoval o aktuálních problémech venkova a o nutnosti zachování základních služeb i v malých obcích. Ve své zdravici vyzdvihl spjatost Vysočiny s výtvarným uměním, poděkoval všem, co výstavu připravili a popřál divákům další i hlubší pochopení světa prostřednictvím umění a krásné chvíle strávené u obrazů, které jim jsou blízké. Následoval krásný kulturní program, který si nacvičili děti ze základní školy v Trhové kamenici pod vedením paní učitelky Lídie Kárské. Za to jim patří velké poděkování. Potom pan starosta představil jednotlivé autory, kterých zde letos vystavuje deset a kterými jsou jak lidé z Vysočiny, tak lidé, kteří k ní mají blízko. Pozvání přijala Lucie Severínová s novými díly od keramiky až po mandaly, Jiří Šmégr, Pavel Dalecký, Zdeněk Šalamoun, Jaromír Stehno, Vladimír Pilař, Jan Korbel, Nadia Cermanová, Aneška Hanzlíčková a fotograf Jiří Jareš. Za autory promluvil pan Jindřich Šmégr, poděkoval organizátorům výstavy i starostovi obce Vysočina za jejich práci a předal slovo pětomáši Dubskému. Ten přivítal i zástupce domova sociálních služeb Slatiniany. Jehož klienti vystoují ve Rváčově již po osmé a jejich díla si návštěvníci mohli prohlédnout v předsálí. Dále jsou v prostorách Rváčovského hostince představeny i výtvarné práce, které vznikly v projektu Vysočina maluje. Tento projekt finančně podpořil Pardubický kraj. Výstavu můžete navštívit denně mimo pondělí od 9. do 12. hodin a od 13. do 17. hodin až do 18. srpna 2019.